Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. V tomto videu si ukážeme postup, jak můžeme pomocí Mergada řídit inzerci na zbožových srovnávačích. Konkrétně se podíváme na skrývací pravidlo a skryjeme si produkty, které nemáme skladem. Vše si ukážeme na exportu pro zboží.cz. Na hlavní stránce Mergada tedy přejdeme do exportu pro zboží.cz kliknutím na název exportu. Nejprve si vytvoříme výběr produktů, které nemáme skladem, a následně na ně aplikujeme skrývací pravidlo. Pro vytvoření výběru přejdeme v levém menu na stránku produkty. Protože specifikace vstupního datového souboru může být různá, podíváme se nejprve na to, jak se jmenuje element, ve kterém je informace o skladové dostupnosti produktů. V našem případě se ve vstupním datovém feedu nachází element availability, který obsahuje hodnoty in stock, pokud je zboží skladem, anebo out of stock, pokud zboží skladem není. Pomocí tohoto elementu si vytvoříme výběr. V horní části ve vyhledávacím formuláři zvolíme element availability a podmínku nastavujeme na je rovno. A protože chceme vyhledat pouze produkty, které skladem nejsou, zvolíme hodnotu out of stock. Toto vyhledávání se může lišit podle specifikace vstupního datového souboru. Zvolíme hledat. Našemu vyhledávání vyhovují tři produkty, které v tuto chvíli nemáme skladem. Výběr si uložíme pod nějakým názvem a klikneme na tlačítko Uložit. Na pravé straně stránky můžeme vidět, že se nám výběr uložil. V tuto chvíli tomuto vyhledávání odpovídají tři produkty. Počet produktů se samozřejmě může měnit podle toho, jak se mění vstupní datový soubor. Nyní si vytvoříme pravidlo, kterým produkty, které skladem nejsou, schováme. Kliknutím na ikonku plus v levém menu na řádku pravidla přejdeme na formulář pro vytvoření nového pravidla a pravidlo si pojmenujeme. A nastavíme typ pravidla skrýt produkt. Pravidlo aplikujeme pouze na výběry, které jsme si připravili, konkrétně produkty, které nejsou skladem. Kliknutím na tlačítko Vytvořit se nám pravidlo uloží. Aby se změny projevily v Mergadu, je zapotřebí přegenerovat data. V tuto chvíli nám postačí kliknout na Aplikovat pravidla, abychom mohli změny ihned zkontrolovat. Jakmile přegenerování doběhne, můžeme přejít na stránku produkty a vše zkontrolovat. Na pravé straně stránky klikneme na uložený výběr produkty, které nejsou skladem. A na pravé straně již vidíme, že tyto produkty se nebudou exportovat do výstupního datového souboru, protože jsou skryté.